Praze, jistě v Brně vždycky něco lepšího, ale pozor, ten brněcký strom na Svobodňáku měl být původně jiný a příběh je zajímavý. Proč není původní strom na náměstí Svobody v Brně? Původně měli vybranou v arboretu křtiny jedli obrovskou, ale vlivem červnové bouře se ve vrchní části ta jedle zlomila. A nakonec za to byli rádi, protože se ukázalo, že...